Další velikou novinkou ve verzi Mirav Songbook 9 je, že si každou píseň můžete uložit jako samostatný soubor. Do verze 9 jste měli vždy možnost ukládat jen samostatnou databázi, nyní můžete ukládat i samostatnou píseň. V těch předchozích verzích bylo možné provést export do XML formátu, ale bylo to pro uživatele komplikované a výměna písní pro ně nebyla komfortní. To znamená, že z verzí Miraf Songbook 9 přichází další velká novinka a to, že si každou píseň můžete uložit jako vlastní soubor s příponou MSBS a tento soubor velmi jednoduchým způsobem si můžete mezi sebou vyměňovat, posílat přes sociální sítě, posílat e-mailem a tak podobně. Ukážeme si to opět na příkladu. Zde si vybereme tuto píseň a řeknu příklad, že ji chci poslat kamarádovi z kapely. Takže jednoduchým způsobem zvolím píseň, uložit vybranou píseň do souboru, vyberu si na disku libovolný adresář, kam si uložím, takže já si to dám například zde do adresáře databáze a dáte uložit. V tuto chvíli vám vzniknou samostatný soubor, ve kterém je uložena pouze tato jedna píseň a tu můžete poslat jednoduchým způsobem vašemu kamarádovi, jak jsem říkal, přes sociální sítě, e-mailem, nazdílet nebo přes Bluetooth, libovolným způsobem, jak jste zvyklí posílat. Pokud on obdrží tento soubor, tak velmi jednoduchým způsobem si ho zase do programu přidá. Takže představme si, že teďka tady nemáme tu píseň, takže já si tady tu píseň odstraním. Tak, a velmi jednoduchým způsobem tu píseň načtu zpátky do programu. Takže vyberu písně, vyberu vložit píseň ze souboru, vyberu si tu, kterou jsem si zde uložil, nebo tu, kterou mi někdo poslal s příponou msbs, název té písně, a dám otevřít píseň se mi automaticky vložila jako další do databáze. Samozřejmě databáze mi teď svítí, že je neuložená, potřebuje uložit, ale viděli jste, že velmi jednoduchým způsobem na jedno kliknutí jsem píseň uložil a na jedno kliknutí se mi vrátil zpátky do programu. Takže nejenom kvůli posílání těch písní a kvůli sdílení mezi vlastně spoluhráči, mezi kamarády, ale i tato funkce slouží k tomu, že si vlastně jednotlivé písně můžete zálohovat. Takže pokud například víte, že na nějaké písni budete dělat nějaké změny, nebo chcete mít víc verzí jedné konkrétní písně, tak si můžete tu píseň uložit, poté udělat změny a znova ji naimportovat. Samozřejmě, pokud já tuhle tu píseň teďka tady nějak změním a udělám zase znova vložit píseň, vyberu tu stejnou. Tak program řekne, že už s tímto ID píseň existuje v databázi a jestli buď to mám ukončit, to znamená, že se píseň nevloží a nebo ji vygeneruje takzvané nové ID a ta píseň bude v programu dvakrát. Takže já teďka dám klidně, že nové ID, program mi vložil, vidíte, že píseň tu mám teďka identickou, ale liší se jí interní ID, to znamená, že pokud například v této udělám nějakou opravu, třeba zde změním akord, Vidíte, že v této mám akord A, v této mám akord D a pokud například tuto píseň přidám do playlistu, tak se opravdu přidá jenom ta, kterou jsem tam dal. V závislosti na tom interním ID. To znamená, že neřídí se program podle názvu té písně a podle interpreta, ale ještě podle nějakého vnitřního identifikátoru, aby bylo naprosto jasné, kterou píseň chcete použít. Ale to jen v případě, že například používáte takto dvě různé verze písně. Takže, jak jsem říkal, tato funkce vložit píseň a uložit píseň slouží k tomu, že si jednoduchým způsobem můžete píseň ukládat, zálohovat a nebo sdílet s dalšími uživateli programu Mira v Songbook